Čaučky, čau. A je tady se mnou Matějko, pozorujte. Čus, dobré. No, vítáme vás u nového videa u Roblox 99 Nights in the Forest. A kdybys chtěli to zahrát s náma, no tak máte to v popisku. A pustíme se radši do hry. Já mám medika a Matěj má zrovna Aliena si koupil novýho. Takže a musíme přes nějak 100 nocí, anebo trošku víc, ale nevadí. Když na to koukáte, no tak dajte určitě odběr. 10 odběratelů než máš. A prosím, jak si máte 100 000, takže dávajte všechny odběry, ale jako fakt. Aby jsme mali najrychleji 100 000, víte? A potom to bude fakt dobrý, když dáte odběr. Táňa, táta ide. Kde? Když dáte odběr, no tak vás to fakt potěší. Takže, tak dobře. Rychle ho klikněte. Máte to? Ale nie, však je na bicykle. Jen kliknete a to je všechno. A máte to. Takže to není žádný problém. Naprav si tričko. No a teď se pustíme do hry. Však už jsme dávno v hře. Aha, kámo. Což ty raz všimla. No tak, asi teď uděláme, že otevřeme myšu čestku a mi z toho padlo úplně hovno. Vole. A tady je hrutý vlk. Dělal si. Když jste tuhle hru hráli a jste přežili 100 nocí, no tak můžete. Víte, co udělat? Dát mi follow. Odběr, ups. A do 3, 2, 1. Dajte všechny odběr. Doky a přitom do 0. 3, 2, 1, teď. Lalalala. Lidi, zrovna teď sbírám dřevo. Lalalala. A kdybyste nevěděli o novém update, co je v novém update, no tak tam je nějaký Carnival update. Takže je to nějaký super duper update. Nevím jako. No ale určitě to bude dobrý. Já tady už vidím nějaký cirkus, dámy a pánové. Co se k ní na to koukáte? Teď. No a všichni, kdo na to koukáte, no tak rychle dejte odběr, aby měli co nejrychleji 100 000, nebo potom budeme mít 2 YouTubery. A to určitě, a to se nám oplatí. To jo. No tak to jo. To se fakt oplatí. Takže klikejte na ten odběr. Takže fakt kliky dávajte. A hned klikajte. Že prostě prostě budete klikat. Matěj, zbíráš dřevo? Ne. Proč? Mám ohňa. Vole. Musel jsi. No. A tak vyžulet kaličta, ne? No, ups. Že to musíme hovořit, ale něco určitě nestane. Však musíš hovořit na videu potom. No, ale jako. To lidi nebude bavit potom, keď tam nebudeš hovoriť. No, dobrý, ale jako. Víte co, lidi? Uděláme si takovou challenge. Že kdo klikne na odběr, no tak ten dostane ode mě srdíčko na kanál. Na komentár. Na komentář, ups. No, a tady Matějkovi
dám tu lapku, lebo som získala 2. Tady máš, Matí. Build traderový. Prosím, dajte mi sek. A víte co? Takže tady bude nějaký karneval, lebo tady zrovna mám nějaký zbraně, nevím co. Ale bude to dobrý. Bude to nejlepší video, co jsme mohli natočit. Máme první video z Robloxu, ale dobrý. A když nepoznáte tuhle vínu, no tak teď už budete. Tam si musíte koupit taky semínka a potom to musel do toho kotlíku a musel vložit z toho ten potion, kdybyste nevěděli. No dobrý, Matějko, ale jako zlovna. No, jako. Co jako? Kdybyste jako chtěli mi dát šludičko, no tak žádný problém. To mi musíte dát aj teď. Kdybyste chtěli, no tak musíte jako. To není žádný problém, kdybyste mi dali šludičko. Potom bych se potěšila a já zase vám bych dal šludičko. Takže to si fakt vážím. Vás. Co na tohle koukáte? Jak na tohle nekouká, no tak hned běžte koukat na tohle video. Do prdě. Ale úplně na hovno věci. To je úplně na hovno věci. Dáme pánové, když chcete tohle najít takýhle loot, no tak rychle mi dajte odběr a možná se vám to objaví v hře, možná. 20%. A úplně mi padlo hnusná věc. A mě zabije asi vlk, kámové. Ale nezabije, nebojte, já jsem profík. A tady teď zrovna sklep, diváci. Když nevíte, co je 99 Nights in the Forest, no tak tam prostě musíte přežrat 99 nocí. Přežrat? Ne, radšej Matíko nic nehovoř. Určitě. Jsem počul, že přežrat. No to nebylo tak. A mám ten gun. Zelený. A já mám zlatou čestku len. Lebo vieš prečo. Rifleka mi tam padla. No tak to na hovno. A kdyby se chtěli vědět, jak se to otevřela, no tak to za 3 dní ten karneval se otevře a když všetkých posílete a dostanete 3 tykny, no tak to dáte do toho stroja a potom musíte jít do bludiště a tam musíte najít čestku kvůli šipek. Takže to rychle dělíte. Takže až taky malinký čestky, čo bylo tam, když jsme hráli a jsme natáčeli. Matěj, to dáš prdel, ne? Co? Že tam je taká čestka, že kdo na to koukáte, tak je pumpkin a z toho vám může padnout cukrová vata, a nebo cuklíky, abyste si mohli od toho pána v lobby koupit něco, víte? Takže Matěj, co jako děláš? No a Matěj zrovna přinesl kanistru jako. Paliva. Už máme dobrý oheň, ale teď už nebudeme mít. Už zeleň. Veľa paliva som donesol. A za chvíli chcípne.
No, máme 29. Ja nemôžu. Ja som už to nestihla. Dal som to. Reset game. No tak máme politiky. Ďakujem za cukle. Ja som mi tu nechal. Figo. A ešte 2 tikeny. Kdyby ste mali vampíro Black, no tak to by vás healovalo. Dvojku. Při ohni. A potom byste mohli z do Strongholdu, abyste ich úplně vykosili, takže to je fakt dobrý. A to existuje aj taká klasa, vampír. A to prostě bude mať ten armor zo začiatku ako. Takže žiadny problém potom. Takže A za chvíľu máme mace, lebo vy to tam nemusíte štúčať. A keď vyhráte, no, tak to tam nemusíte štúčať. To samo sa tam štúči, ani nemusíte. Máme to. A potom dáte Enter Maze. A budete na takovou animačku, jak tam jdete. A potom už tam budete. A tam může být češtka. To já až podám. Nic. Pojďme, Matěj. A tohle je ten maze, kde zrovna jsme. Tak my natáčame. A zrovna už aj také šipky, kde bude taká truhlá maze. A potom tam musíte získať nejakú dobrú vec, ktorú budete fajtiť. A môžu sa tu spomínať aj alfavoci a normálni voci, takže na to pozor najviac. No teraz môžu zabiť a budete dead. Takže to by som ešte neskúšala. Pozor alfa. Pozor vlci, tu za tebou. Jeden alfa. Teraz po mne idú tie vlci. Pomoc. Odžaň vlky. Matej, pomoc mi, zabij to alfu. Hej, ale mne už nepadlo. What the fuck? Zabij to alfu. Počkaj. Zabij alfu. Ja som už... Ne, neumílej. A som ho. Ja si otevírám. Maze. Mne zas ten vampír armor, to ja spodel. Ale ten je tiež dobrý ako. Kdybyste mali málo životu. Takže ten je tiež dobrý. A nemáme jídlo, vole. Skoro. Stále nemáme mapu, Kristina, chápeš? A máme málo ohňa. Nemáme mapu ešte ani. Ale málo ohňa máme ako. Každý mapu. A potom choď preskúmavať, aby si mal kaneslo, za chvíľu nám vtipne oheň. Jak niekedy, ale že sme sa netočili. Niekedy, ale sme ešte netočili. No takže, Matej, že když máte ten áno a sa vám naplní to červený, no tak vás to vyhýluje, keď máte málo životu. Takže to je fakt dobrý. Takže to sa najviac si hodí ten vampír, áno. Nový crafting bench, potom keď som dial kompas a hento. No dobrý, ale... A, kdybyste chtěli odkaz, jak tohle hlasovala, no tak víte, kde to máte. V popisku. No a Matěj tam něco zabíjí. Vola. Matěj, můžeš jíst kanistle plus. Choď hľadať nejaké kanistliky.
jest len dítě. No dobrý. Já už vidím Stronghold. Bell Strader to ještě není. No. A budu pan zútočit. To jsem se určitě byla na tu lubí. Jo. To jsem byl. Vykastila si nový crafting bench? A můžeme. Co? Můžeme. Že to nevykraftila? Lebo... Co? Mám wolf pelt pre seba. Já tu vidím tu základňu těch kultistů, kde jich fakt moc. Takže tam by som asi něco. A vidím ďalšiu banku. Dobrý. Té banky sa hodia, lebo tam môže byť tá lubičestka, ktorá mi padla, diváci. Ktoré na to koukáte. Takže môže sa vám tiež objaviť vo banke, alebo niekde inde. Když budete na také štěstí, jako já. Dobrý. Já mám dobrý štěstí, lebo mi padla žlovna tohle. Tahle dobrá spíla. Preskúmávať. I já. Kdo by neplesku. A mám tu zlatou čestku, dámy a pánové. Pánové a holky, no. A mám giantsek. Tak dobrý. A mám life k tomu. Takže ja sa nebojím. A tu je ďalšia life, mám ti priniesť. Ja ti prinesem life, kdež nemáš. Máš life? Mám. No tak ti môžu vyhodiť. Ja, alfa samec. Môžeme nechať ten tupý alfa samec. Môžeme nechať ten tupý alfa samec. Vole. To nehovorím na vás, diváci, ale na toho hnusného alfa samca, vole. Vole. Nemusíš to hovoriť ty, vole. No, pánové a holky, no tak... To... No tak to asi. Budu po vás zrovna útočit, takže... Když po vás budu útočit, do toho radši zabijte. A neběhejte okolo něho, a potom vám tam zase... Alpha Wolf Pelt mi padol. Lebo potom ich tam necháte a potom len tak neodídu. Takže na to pozor. Alpha Wolf Pelt. Dobře, nezajímá ma to. Se neptal. No fakt dobrý. Že tady není pan Šulička. Ja som preskúmovala a co? Že nepýtal. A co? Daj mi to! Dobře. Byl taký plenkos. Tak mu to byl taký malý plenkos. Ale tady vám jídla jak v záchodě. Hehe, dobrý vtip. Dobrý vtip, ne? Diváci. Máte... Pelt Trader, prosím. Kdybych chtěl Pelt Street. Yes, sir. Získaš mi prosím Wolfpelt. Spíru si vezmu. Získaš mi prosím Wolfpelt. Giantsek. No tak já si tady získám sama Wolfpelt. Ja teraz potrebujem medvediu kožu teraz. Je tady někde prosím vlk? Ne. To zas prdel. Žádná koža to zas A co už nevím, úplně.
Ja sa to úplne môžu vyslať. Na tú hru. Poď odčúvať, ako one Belo vyspevuje. Bla, bla, bla. Strong flashlight. No, Matejko vypadal som flashlight a mňa to úplne nezajíma. No to by si nezjedol, kamaráde. Nezokolanika proste padli celý masa. Tie čipsy, čo mali aj v Lidli, že je tam voľaký veľký čips, rukavica, tetovanie, samolepka a certifikát, že si to zjedol. Intenzívny zážitok 5 až 10 minút. Starostlivo zvážte, či ostrosť naozaj zvládnete. Fúha. To bude Brutus. No to si objednala? Nie, to čítam, čo to obsahuje. To asi... To asi nezjeme. Ja som naša Alien House. Má niekto candle? Však máme pri ohni. Musíš obzať. Môžeš. Musíš oblať plus. Chceš oné? Ja určite asi. Má to spekulationsky. Čo? Spekule. Ďakujem za Halloween candle. Giant sick. Ja jdu zaklopkať Alienovi. Whatever. Vidíš, on tu má aj toto. To je tá slama. Takže toto je fakt Alien. Trochu zaklokám. Knoky, knok. Knoky, knok, knok, knok. Knoky, knoky, knok. Nechcú žiť, kto je ten taký. Ne. Jo. Čo mi dal? Len cukle, nič iného. On mi dal len cukliky, to je úplne na hovno. Ja môžu znova zaknokať? Ne. To som musel resetnúť. Dobrý. To som musel resetnúť. Aha. Aha. Ale dal mi heal boost. Laser cannon. Čo mi dal? Bandáž. Máme ale málo ohňa. Shield, počkej. Kde si je ohňa? Má kanister. Mám. No tak dej. Toto nesieš, Mačo? Maj to chili kúp. To chilin, kúp. Kúp to. Odpalilo ťa úplne do vesmíru. Ale máme kúp to. To Vlasy. ťa odpali do vesmíru. Neodpali. Mama, kúp to. To je tak na infarkt. Ale kúp to. Nech si to aspoň vyskúšame. Čiže ty opäť odletíš. Poďte si namočiť do kavy. No, Nechcú. nechcú. Kytina. Ja nechcú. Ty ešte točíš. No, ups. Kristina! Co? Ja už chcę zatoczyć.